Teď bychom se podívali na možnosti nastavení položek takzvaného hlavního menu. Hlavní menu budeme mít zde na liště. V tuto chvíli zde máme pouze možnost úvodní strana, takže ať je zákazník kdekoliv a klikne na možnost úvodní strana, tak se tím skutečně na úvodní stranu dostane. Ale co kdybychom chtěli přidat ještě další možnosti? Jak to uděláme? Uděláme to tak, že když půjdeme do naší administrace, v tuto chvíli jsme na úvodní straně a dáme možnost obsah webu, klikneme na možnost struktura webu a zvolíme hned první záložku menu, tak vidíme, že v tuto chvíli zde nemáme nic nastaveného. Můžeme tedy přidat novou položku hlavního menu. Nejdříve nastavíme pořadí zobrazení. Například jako první budeme chtít, aby se zobrazovala položka s názvem O nás. A dáme uložit. Ještě si přidáme jednu položku například, to znamená jako druhá, bude položka, která bude mít název například obchodní podmínky. A opět dáme uložit. Tak, v tuto chvíli jsme nastavili dvě položky hlavního menu. Když se tady podíváme, jak se to promítne na našem e-shopu, dáme tady náš e-shop, možnost F5, načteme naše změny, tak skutečně se nám dvě položky načetly. Tady jenom upozorním na to, že můžete pochopit přidávat těch položek víc, stejně jako jsme to udělali my, ale těch položek bude maximálně 5, to znamená první, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Plus ještě ta automaticky nastavená možnost úvodní strana. Tak, teď se vrátíme zpátky, tak když si rozklikneme tu možnost o nás nebo obchodní podmínky, to už nechám na vás, pomocí té tuštičky, tak vidíme, že zde máme nějaké možnosti. Link na externí URL adresu, link na externí e-mail a například ještě zaheslovat, uzamknout tuto sekci. Jenom v rychlosti se o nich zmíníme. Co to znamená zaheslovat, uzamknout tuto sekci? To znamená, že když sem zadáme nějaké heslo, například 1, 2, 3, a dali bychom uložit, tak když klikne ten zákazník na tu možnost o nás, tak ho to vyzve k zadání právě tohoto hesla. A pokud to heslo ten zákazník neví, tak ho to nepustí k obsahu dané položky. Ano, to znamená, ten zákazník, když neví to heslo, tak si ten obsah, který je v té možnosti o nás, prostě nedokáže přečíst. Tak, kdybychom teď dali uložit, tak tím bychom tu položku o nás zaheslovali. Kdybychom to chtěli odheslovat, tak opět půjdeme do tohoto nastavení a to heslo smažeme a dáme uložit. Tak, to je možnost zaheslování. Potom tu máme link na externí URL adresu. Co to znamená? Když zadáme nějakou URL adresu, například http://, a teď teda www.seznam.cz, jo, všimněte si, že tady máme tu adresu, ještě předtím vždycky před tou adresou musí být to http://. Ano. A teď dáme možnost buď otevřít novém okně, nebo otevřít ve stejném okně. Dejme tomu, že dáme otevřít novém okně a dáme uložit. Tak co se stalo? Půjdeme tady na náš e-shop a dáme možnost F5. Znovu načteme naše změny. A to o nás, když na to klikneme, co se stane, tak nás to hodí na stránku www.seznam.cz, to znamená na tu adresu, kterou jsme tam zadali. Takže tímhle způsobem můžete i zákazníka odkázat kamkoliv jinam na internetu. Ano? Tak, to je teda ta možnost, když zadáme nějaký odkaz na URL adresu. Tak, když si opět tu možnost o nás otevřeme, tu možnost, aby nás toho hodilo nějakou URL adresu, smažeme, tak ještě tu máme možnost link na externí e-mail. Co to znamená? No, to znamená pouze to, že když zadáme nějaký e-mail, jo, jakýkoliv e-mail, to už je na vás, dáme možnost uložit. Co se stalo? Stalo se to, že když zase dáme možnost F5, načteme ty naše změny a klikneme na to o nás, tak se začne otevírat nějaký poštovní klient a zákazník nám pomocí toho může napsat právě na e-mail, který jsme tam my zadali. Takže když to shrneme, můžeme si zde teda přidat pět položek tohoto menu. A jak jsme se dívali, každá ta položka jde nějakým způsobem ještě nastavit, například link na externí URL adresu, můžeme tam taky dát link na externí e-mail, že nám zákazník může napsat, anebo třeba můžeme tu danou sekci i zaheslovat.